Zdravím, tady Filmambo, vítám vás ve Filmambově průvodci audiovizuální džunglí. Dneska vám chci představit jednu z nejlevnějších alternativ pro filmaře, softboxy. Tyto softboxy se asi už půl roku prodávají na našem trhu, donedávna tady ani nebyly. Byla zde pouze alternativa světel za 2500, na Aukru se dají sehnat i levnější, ale furt ta cena vychází někde kolem 1500. Tyto světla se dají pořídit za zhruba 1300 korun a výhoda je, že mají 5 závitů. Vlastně díky těmto 5 zářivkám si můžete volit výkon. Výkon je možné ovládat jednotlivými spínači, kdy vlastně pro každou jednotlivou zářivku je jeden spínač. Výhodou těchto softboxů je nízká cena, možnost ovládání 5 zářivek individuálně, držák, který vám pomůže jistit světlo, když s ním budete různě manipulovat. Pěkné je taky, že je možné přidělat světlo na stativ takhle z vrchu nebo na ležato. Když dáte světlo na ležato, je možné i softbox otočit. Softbox se přidělává pomocí tyček tady do těchto otvorů. Samotný softbox má rozměry tuším 60 na 90, v odkazu to zjistíte přesně. Tyto softboxy mají vlastně síťový vstup, klasický jako u PC, takže možné z PC vzít. Každopádně softboxy už přicházejí z kabely. Přímo kabel má něco kolem 2,5 metru, což je úplně ideální délka, pokud budete softbox dávat na stativ, tak vám to akorát vyjde k zemi, kde to rozvedete přes další zásuvky. Nevýhodou těchto softboxů je nejspíš kvalita zpracování závitů. Kvality nejsou úplně přesně přišroubované, trochu se to tak jako kvrdlá. A když tam šroubujete žárovky, máte pocit, že se to každou chvíli ulomí. Jakmile jsou žárovky nainstalované, tak vlastně už žádný jiný problém není. Akorát jde o ten pocit, že to prostě působí hrozně levně, ty závity. Je docela příjemné, že celý softbox i s tyčema, i s difuzní folií přijde ve vlastním obalu, takže se vám nestane, nebo nemělo by se stát, že věci postrácíte. Softbox stojí na těchto 4 tyčkách, kde vlastně tyto tlustší konce, když se to srovnáte i s těma, tak tyto tlustší konce jdou právě do světla. Teďka se podíváme, jak se softbox skládá dohromady. Nejdříve si rozložíme stativ, protože pak operace se světlem daleko snazší. Softbox. Softbox vypadá takto, dá se krásně smotat, je to přenosné, lehké, levné. Lepší je nejdřív dát softbox, až poté šroubovat žárovky. Když byste to dělal obráceně, je možné, že si tu žárovku vylomíte nebo ten závit nějak pokazíte. Samozřejmě je lepší to světlo dotáhnout, aby se vám to furt nekvrdalo tam a zpátky. Tak. Tak to vypadá softbox, vlastně ta montáž trvala něco kolem minuty až dvou. Viděli jste, že jsem s tím měl trochu problémy, protože jsem si to době zajistil, takže když člověk získá určitou praxi, tak to půjde docela rychle. Během minuty to máte nachystané. Vlastně pro svícení jsem si vybral tuto značku z kompaktních zářivek Philips, mají 32 W, je to Philips Tornado, stojí něco kolem 130 korun, což je úplně super, protože třeba nějaký 23 W osramy stojí 250. Odkaz určitě dám, trvalo mě docela dlouho, než jsem tyto žárovky našel. Výhodou je, že jsou vlastně v denní chromatičnosti, takže mají 5600 kelvinů. Právě vidíte, že i na jeden softbox se dá krásně osvítit celá místnost a to svítím pouze na 3 tyto žárovky. Difuzní folie slouží ještě k většímu rozptýlení světla,
Ono to světlo už jako takové je docela rozptýlené díky stříbrné vrstvě, která to světlo rozptýlí. Na té stříbrné vrstvě jsou takové jakoby kuličky, oblásky, které to světlo roztříští přímo v softboxu. Softbox je krásně směrový, úplně ideální na různé rozhovory. Určitě to není na zasvěcování místností, ale na produktové fotografie se to docela hodí. V odkazu nebo níže můžete vidět různé produkty, které jsem s tím fotil. Difuzní folii pouze přichytneme na rozích. A máme krásný softbox. Z boku jsou suché zipy, kterými se přichytne folie a je to. Tak jenom pro představu, zapnu ty dvě žárovky, které jsem našrouboval, nepůjde úplný výkon, ale i tak to krásně vyváží prostor. Na kameře mám danou automatickou clonu, takže vidíte, že se podmínky změnily.